zprávyček ze druhé A. Dnes s Lakim a Berim. Poslední dobou je nám tu ve škole poněkud smutno. Lavice jsou prázdné, děti jsou doma. No jo, ale proč vlastně? Tak to ti ve své reportáži vysvětlí náš Maxík. Maxiku, máš slovo. Všichni, jmenuji se Max. Na celém světě se objevil nový vir koronavir a vnikl do České republiky. V březnu stát zavřel školy a vyhlásil nouzový stát. Učíme se s pomocí televize. Učíme se s rodiči a s paní učitelkou mobilem. Posíláme příklady a češtiny. Všechny krámy jsou zavřené, takže můžeme jen do obchodu nakoupit a na procházky do přírody. A tohle sdělení je hodně důležité. Na závěr. Musíme nosit všude roušky, abychom chránili sebe od tebe. Naštěstí tu nejsme zas tak úplně sami. Dělají nám tu společnost naše třídní akvarijní rybičky, o které se spolu s Lakim řádně staráme. Musím říct, že i když se nám po dětech moc týská, rozhodně se tu bez nich nenudíme. Čteme, píšeme, počítáme, povídáme si anglicky, zpíváme a tvoříme. A to vše proto, abychom nebyli za ostudy, až se nám naše děti vrátí do školy, protože víme, že oni také doma nezahálí a pilně se učí. My tu pro vás od nich máme několik krásných ukázek toho, jak se doma učit, užít si volný čas a nebo dokonce obojí zároveň. Já mám tak moc rád matematiku. Počítání mě zkrátka baví. A naše děti nejspíše také, protože doma počítají o 106. A teď začíná hodina matematiky. Stojíš? Stojím. Nemám. Červený? Ty mám. Vem si dvě. Vem si čtyři. Vem si šest. A konec. A to bude počítáníček. Tam mi to zaplatíš. Tam mi to platíš. 40. 60. Nechci to stačit. 71. 79. 80. 84. Ahoj. Tak měli 84. Kolik ti mám vrátit na stovku? 6 korun a 10 korun. Tedy kolik? 16 korun. Ahoj. 2 krát 4 je 8. 2, 4, 6, 8. Zdravím vás, kamarádi a paní učitelko. Dneska se ukážeme, jak u mě doma probíhá matematika. Tady máme příklad 500 plus 500 se rovná. Jdeme počítat. 1, 2, 3, 4, 401, 402. Po třech hodinách 999 tisíc, máme hotovo! Mějte se dobře a já se na vás moc těším. Ahoj!
mě zazdou jazyky. Ani naše děti neutálí a píší, čtou a mluví česky, anglicky a dokonce i mongolsky. Ahoj kamarádi a Brnštěvko, já naučím mongolský písmena, čtu mongolsky, 35 písmena má mongolsky a tohle je mongolský pohádka, já čtu tohle a mám takový malý knížku a já ukážu číst mongolsky. Ať starosté cud, šťastný sen, ať starosté uslo, šťastný ráno, ať starosté útor, šťastný den. A já naučil tohle, jak skládá Rubikovou kostku. Ahoj. Povídáme. Tráva. Grass. Ryba. Fish. Voda. Water. Kámen. Stone. Krásný. How many fish are there? Two fish. Shes. Shes. Two fishes. Thank you. Thank you. Právě děláme češtinu. Každá jiný list, aby jsme neopisovali. Jako na výstavě psů, všichni páničkové a páničky horlivě čekali. A kartáčkovali svoje miláčky. Afgánskému chrtovi tupírovali uši. Komu se nelení, tomu se zelení. I my všichni ze druhé A nejsme nejmí. A každý sportuje a pracuje po svém. Tisíc jedna. A tak to u nás probíhá hodina tělocviku. Jede. Si bude kolize. Vyhněte se. Co tam děláš, Máťo? Stříhám trávu. Tak Honzik je na brigádě v lese,
Koukni se na mě, Honzíku. No, hoď to do kolečka, jedeme dál. Šup, šup, jedem. Potáhni si to, aby se měli na čem opíkat buštíky. Pořádně. Zaber. Makej, bez práce nejsou koláče. Koukni se na mě, zamávej dětem. Bez práce nejsou koláče. Jak jste ale viděli, tak děti pilně makají a tak se pak mohou odměnit něčím dobrým na zub. Co vyrábíš, Kájo? Večeři. Můžu se podívat. To bude dobrá večeře. Holky, co děláte? Špízí k obědu. A jak se to dělá? Připravíme si suroviny, třeba jako maso, cibuli, brambory, slaninu, olouby a papriku. Potom ji napícháme na špejly podle vaší chuti. A co pak dál? Dáme to na pekáč, z prutka osnažíme a do trouby. Dobrou chuť! Po sportu a matice najíme se velice. Ahoj kluci a holky, já vás vítám ze zpráv z Manušic. S maminkou pořád pečeme, vaříme a smažíme. A za chvíli budeme mít takový obrovský břicha. Dneska budeme pít citronový cupcakey z tajtý skvělý knihy. Tady jsem si připravil, co všechno budu potřebovat na cupcakey. Všechno musím pečlivě odměřit. Teď musím oddělit žloutek od bílku. Jejda. Hlavně to zvlášť dělejte do mističky, aby se vám to nestalo úplně stejný, co mě. Teď plním košíčky. A teďka to můžu šoupnout do trouby. Je teplá. A takhle to dopadlo. Tak a jdu na ně. Jaká je hudba nejen dřina, ale především také zábava a balzám na duši. Ahoj! Yeah.
Být šprt není ostuda. Já se učím stělet těch 10-kilových desek. A tady mi Dí udělala takovou hru, že mám slova, ve který mám písmenka. Tady si je napíšu. A kolik mají písmenek, tolik si udělám. A kde je třeba slabika bě, tak si ji zakroužkuju. Když se nudíte u učení, můžete se učit vyrábět. Třeba já jsem si vyrobil akvárko a naučil jsem se angličtinu, češtinu a pracovní činnosti. Za mnou vidíte strom lásky. Naučil jsem se psaní, naučil jsem se části stromů a tady vidíte moje nejoblíbenější lidi v rodině. Ale k nám přišel ten koronavirus, ale to nevadí. My jsme ušili tyhle roušky pro děti. A všem dětem, kterým jsme jim poslali, pasujou. A ještě v obýváku máme roušky pro dospělí a už jsme jich 200 ušili a poslali jsme jim 3 nemocnicím. Tady vidíte mýho kamaráda Brenda, na něm se to všecko šije. Aby jsme záchranáři pozbuzovali, co pro nás riskují životy, tak jsme udělali výzdobu. Srdíčko, co svítí v noci. A když je tady ta zlá doba, tak jsme si blíží se Velikonoce a udělali jsme tyhle pomlásky. A udělali jsme ještě přáníčka a vám, paní učitelko, taky. Učení vám často pomáhají zvířátka. Vyřiďte jim pozdrav od Lamiho a Berryho. Podrbejte je za nás za ouškem. Takhle mi pomáhá s matematikou. Opět čas utekl jako voda a nám nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Děkujeme všem dětem a rodičům, co se podíleli na tvorbě tohoto speciálního dílu. Jste úžasní. Ze všech videí a fotografií jsme měli moc velkou radost a moc si toho vážíme. Budeme rádi, když nám pošlete nová videa i během měsíce dubna. A nezapomeňte se hlavně na sebe usmívat, povídat si a zpívat. Oslavujte, že k nám přichází jaro a venku se příroda probouzí. A slavit budeme i dokonce 3 narozeniny. Jú, a komu pak budeme přát? No, 2. dubna Jeníčkovi, 13. dubna Andulce a 19. dubna našemu Jaroškovi. Tak to hezky oslavte. Mějte se všichni krásně. Mějte se rádi. A děti, moc nám to chybíte. Už se vás nemůžeme dočkat. Abychom nekončili smutně, máme pro vás na závěr ještě pro pobavení borce na konec.
podání našeho Jarouška. Tak posíláme video, pac a pusu a na viděnou.